diváci na kanálu Blue TV v našem pořadu Český biznis je naším dnešním hostem pan inženýr Zdeněk Pelc. Vítejte. Dobrý den. Pan Zdeněk Pelc byl několikrát odměněn a vyhodnocen jako úspěšný podnikatel a konkrétně v roce 2000 získal titul Český manažer roku a v roce 2015 podnikatel roku. Čím si ty věci zasloužil? No samozřejmě svojí kariérou podnikatele. Takže pane Pelci, ono to není vlastně agentura, to, co vy děláte, to je vlastně fabrika. Takže jestli byste i našim divákům řekli, kolik máte zaměstnanců, kolik máte strojů a jak vlastně celý ten výrobní cyklus, jak vlastně probíhá? Zaměstnanců dneska už budeme mít téměř 2500. S tím, že v Loděnici nás je asi 1650, dalších 250 máme v Soběslavi, v závodě, který jsme asi před 5 lety, jsme tam koupili areál po bývalé Jitoně, a protože v Loděnici a v okolí už prostě není žádná pracovní síla. To je největší bariéra, kterou my dneska máme. Dál už se rozvíjíme takovým tím extenzivním způsobem, to znamená, budujeme firmy prostě mimo Loděnice. V loňském roce jsme v listopadu koupili asi 70% příbramský velký tiskárny PB Tisk na výrobu knížek. V květnu jsme koupili francouzskou bývalou velikou firmu SNA, která vyráběla CDčka, DVDčka a my to dneska předěláváme nebo rozšiřujeme o vinylové desky. A asi před 3 rokama jsme postavili v Kanadě u Toronta na zelený louce fabriku na výrobu vinylů a koupili jsme, modernizovali a rozšiřovali fabriku v Memphisu, v Tennessee, v Americe. Tak to je úžasný rozvoj naší společnosti. Kolik tak asi jsou ty takzvané konsolidované tržby? Kdybyste posčítal všechny ty společnosti dohromady, tak jakého čísla, kolik miliard korun jsou ty konsolidované tržby? Bude to tak, ale 3,3 miliardy. Tak to je veliké číslo. Takže nepochybně ten titul podnikatel a manažer roku si zasloužíte, protože ta čísla, které jste startovali, ta byly ve stovkách milionů korun, takže se tu fabriku, řekněme, zdesetinásobil. Tu fabriku jsme zcela jistě zvedli výrazně. No tak, aby taky ne, když tam člověk, když to řídí 36 let, tak to byla hamba, aby to zůstalo nějaký malý. Že? Takže to je skvělý výsledek. Zmínil jste nedostatek pracovní síly. To je věc, která trápí všechny podnikatele, všechny firmy v České republice. Kde vidíte příčinu toho nedostatku pracovní síly? V politice, protože my na jednu stranu říkáme, že nechceme být montovnou Evropy, ale já už pomalu skoro nevidím jinou šanci, než tou montovnou být, protože my jsme, dávali investiční dotace firmám jako Amazon, což jsou prostě sklady, které jsou tady a kde pracují tisíce lidí pro Německo, pro německý trh. My jsme prostě podporovali i takovéhle věci místo toho, aby jsme podporovali firmy, které mají vysokou přidanou hodnotu a který prostě se i technicky rozvíjí, tak to je zcela jistě jeden důvod. Druhý, hodně jsme poničili technické školství. My tady máme tisíce a tisíce absolventů z různých rádoby humanitárních oborů, jako státní správa a všechny možné ekologie a takovéhle věci, které v té praxi mimo ten státní aparát nejsou k použití. A zase ten problém byl vyvolaný prostě tím nesmyslným požadavkem toho státu, že od určitý platový třídy musí být vysokoškolské vzdělání. Tím jsme zase vyvolali ohromnou poptávku po titulech a nikoliv po vzdělání. Čili někdo, kdo měl za sebou 25 let
školy nebo té praxe v tom úřadu, tak aby si mohl udržet své místo nebo musel začít studovat. A tam už když jste zmínil ty problémy nebo ty důvody, které vedly k nedostatku té pracovní síly, tak se současně dá říct, že kdybychom toto zlepšili, takže by se teda na tom trhu dostalo té lepší nabídky pracovní síly, že kdyby teda stát více utlumil to humanitní vzdělání a více podpořil to technické vzdělání, že by teda na trhu bylo více pracovní síly? Nemyslím si, že je to jenom v tomhletom, ale rozhodně by to změnilo strukturu toho českého průmyslu, protože sežeňte dneska kvalitního konstruktéra, sežeňte inženýra strojaře, slaboproudaře, elektrikáře a prostě nástrojaře. Oni nejsou už ani svářečí, kde to vzdělání zase až tak vysoký být nemusí. Jo. Ale to jsou prostě, a bez toho se nepohnete z místa. To, že tady mluvíme o nějakém průmyslu 4.0, o umělé inteligenci, to je hezký, ale kdo to bude zavádět? Jo, když je to fabrika, která plní flašky mlíkem, tak to se dá si koupit na klíč, ale když je to prostě firma, která dělá různý výrobky, tak zautomatizovat to a to většinou ani koupit nejde, to musíte mít někoho, kdo to vymyslí, pak si to někde objednat, kde vám toho robota vyrobí a dodají zpátky a kde ty lidi prostě na to nemáte. Kdyby připustme přišel nějaký vysoce postavený politik, řekněme minister za váma, říkal, pane Pelci, poraďte mi, prostě já jsem jenom z oboru jiného, nevím prostě jakého, abych se nedotkl někoho konkrétního, ale prostě přišel by za vámi a řekl jako předseda nějaké velké politické strany, poraďte mi, pane Pelci, prvních 3-5 věcí, co bych jako minister měl udělat, aby se ta situace z hlediska českého průmyslu, podpory českých firm zlepšila. Uměl byste takové 3-4 věci vymenovat? Téměř nepomůže žádný krátkodobý opatření, protože jsme to devastovali dlouhý roky a nejde to za půl roku nebo za rok otočit. Ale někdy se začít musí, pokud chceme, aby jsme to někam dotáhli, někdy začít musíme. Takže znova, to, co řídí stát, zrušení celý řady těch různých pseudooborů, který tady máme a budování učňovského školství a rozšiřování toho technického školství. To bych řekl, že je jedna věc. Druhá věc je nutný podívat se na kvalitu pedagogů. Ono se říká, že prostě učitelí jsou špatně placený a něco na tom, nebo takhle, to je samozřejmě pravda, ale také potřeba se podívat na tu výkonnost toho školství, což je to tam vlastně. Takže kdyby jednou věcí z toho bylo ta školství, tak to tomu rozumíme, kvalitní pedagogové a lépe se podívat na strukturu toho vzdělávání, jestli jsou správně zastoupeny ty složky technických oborů versus ostatních oborů v porovnání s potřebou ekonomiky. Ano, co ale ještě bych chtěl dodat, že tyhle věci by neměly být zadarmo, když bychom úvazek toho pedagoga na školách zvedli o 20-25%. To znamená, že týdně učím, já nevím, 28 hodin, řekněme, nikoliv 22-23, tak v té chvíli 20% špatných pedagogů může odejít pryč. Druhá věc, teda už zpátky k té vaší otázce, státní správa se prostě tak rozbujela, že se z toho stala politická hrozba pro každou stranu. Dneska, když někdo přijde s tím, že bude redukovat státní správu, v té chvíli se musí rozloučit prostě s desítkama a desítkama tisíc hlasů, který ve volbách dostane. To je takový velmi, velmi ožehavý téma. A třetí věc je prostě uvolnit ten pracovní trh pracovníkům ze zahraničí. Jo. Ale tady asi nepomůže to, že se budeme brát lidi, z Nigérie, který pořádně pracovat nikdy nebudou, protože na to nejsou zvyklí. Máme tady dobrou zkušenost s pracovitostí třeba Vietnamců. My zaměstnáváme hodně Srbů.
Já zaměstnávám asi 400 nebo 450 těch zahraničních lidí, protože tady nejsou žádný už zdroje. Ale ten problém s nima je, že to naše zákonodárství je tak nevohebný, že to prostě trvá hrozně dlouho, než ty lidi sem dostaneme. Po druhý, nechodí sem v té struktuře, kterou bychom potřebovali. A po třetí, já rozumím tomu i nějakému odporu těch místních lidí. Nikdo asi není šťastný, když přivedu k té fabrice 300 třeba Vietnamců nebo jiných. Jsou z toho problémy, tu vidí Škodovka Mladá Boleslav, vidím to já, protože ta legislativa je zas taková, že když někdo se nechová dobře, jo, je tady na návštěvě, tak bychom měli mít možnost okamžitě poslat domů. Ne, že půjde jinam, nebo tohleto. Jsi tady jako host, tak fajn, my tě tady hostíme, dáváme ti hodně peněz. Já rovnou zareaguji tím biznesovým pohledem. Pokud jste 450 lidí, řekněte to čtvrtina, možná i třetina lidí v té výrobě. A co to dělá s tou fabrikou? Protože už jenom to, že máte nějaké technické, technologické postupy sepsány v českém jazyce a teď přijde skupina Vietnamců, tak vlastně nejenom musíte to všechno přepsat, teď nevím, jestli do vietnamštiny nebo do angličtiny, ale možná i ten mistr musí najít nějaký komunikační způsob, jak se dohodnout s těmi dělníky zahraničního původu. Jak třeba ta vaše fabrika s tímto se vypořádá? Vzpomínám si na to, když jsme to začali řešit prvně, já nevím, před 5-6 lety tohleto a já jsem řekl, že tak to zkusíme s Vietnamcem, a když nemůžeme sehnat český lidi, jak tenkrát lidi na vedení podniku, jak tam do sebe strkali a kopali se pod stolem. To je zase vymyslel blbost, že jo. Teď tam dusili ten smích, jo. Jak já s nima budu mluvit a takovéhle věci. Ale já jsem věděl, že to jde, protože my jsme v 80. letech, tenkrát to bylo o něčem jiným, tenkrát to bylo o nějaký pomoci tomu Vietnamu. Tak tam byli lidi. A vím, že když jsem je dával na lisovnu, bylo tam asi 6 těch Vietnamců, takže ten vedoucí mi říkal, hele šéfe, jestli mě sem dáš, tak já nemůžu plnit plán, protože my se jim budeme, oni se budou zacvičovat, my se musíme věnovat, takhle to nejde. Jo. Po půl roce jsem potřeboval dva lidi naléhavě někde jinde. Já jsem říkal, dej mi ty dva lidi, nebo nějaký dva z těch 6. A to bylo, hele šéfe, jestli mě vezmeš, jo, tak já nemůžu plnit plán, já prostě tohleto. Jo, a tímhletím způsobem to začalo u nás taky. Takže ten začátek byl nejtěžší, přesvědčit ty vlastní lidi, že to, oni můžou být nějakým řešením. No dneska je to jednoduchý, protože už jich je tam tolik a oni nepřišli naraz. Takže vždycky chodí k někomu, kdo už je tady třeba 5 let nebo 4 roky. Takže oni se tím způsobem... Teď je tady situace, že čeští lidé odchází do zahraničí. Zase ten dostatek pracovní si v Česku se řeší docházkou zase zahraničních pracovníků. To znamená, ta Evropa se, ten pracovní těch Evropy se propojuje. Kdybych vám položil takovou spíše nepodnikatelskou, spíše společenskou politickou otázku. Jak vy vidíte tu potřebu sjednocování Evropy nebo opačně jako nesjednocování? Jste spíš proevropsky orientovaným člověkem? Já jsem určitě proevropsky orientovaný člověk. Já si myslím, že myšlenka Evropské unie je správná. Tím nemyslím, že to, co ta Evropská unie dělá v řadě případů, je prostě správný. Čili já bych byl pro společný trh, mě by nevadily stejné daně, aby prostě lidi nemuseli utíkat z jedné země do druhé kvůli daním a takovéhle věci. Já bych byl skutečně i pro nějaký společný armádní velení, který by tu Evropu chránilo, ale tím myslím chránilo, ne, že tam budou stát prostě a koukat, jak sem přijíždějí miliony prostě nějakých ekonomických migrantů, který se sem valejí, který jednou tu evropskou kulturu skutečně zničí. My se vrátíme jenom na půdu Evropy. Připusťme, kdyby bylo referendum, prostě jestli se má nebo nemá přijmout euro, třeba řekněme za 5 let, vy byste hlasoval pro přijetí eura? Já bych hlasoval pro přijetí eura dokonce i za rok, jo. Protože zase
v tomhle tom je trošku ty český nátury, takový ty vychytralosti. Vezmem si z toho jenom to dobrý. Jo, a italský banky a nebudem doplácet na řeky. Žeť na nás ta Evropa zatím doplácí taky sice takovým blbým způsobem těma různýma dotacema, které jsou vytyčený, na tohle to smíte použít, na tohle nesmíte. Nicméně na nás doplácí taky, takže mě by to vůbec nevadilo, že by to poškodilo ekonomiku nebo lidi, to je volovina. Podívejte se na 90% Slovensku. Exportu na svět by se ve vaší firmě vlastně nezměnilo vůbec nic. Ne, nezměnilo by se nic, ale já myslím, že ani ve většině dalších, jo. Jak to, že Slovensko bylo připravené přijmout euro a funguje to úplně normálně. A u nás, my na to nejsme připravení. To jsou prostě jenom povídačky, které mají zakrýt to, že teď se snažíme prostě co nejvíc tahat peněz z Evropy a dávat tam co nejmíň. No. Říkal jste, rozbujeli aparát státních úředníků v Česku, možná asi rozbujeli aparát úředníků v Evropské unii, k tomu dotace. Co vlastně ty dotace, jak vy na ně pohlížíte? Je to správný systém, jak ovlivňovat hospodaření Evropy, že teda jsou nějaké dotační tituly, anebo by ty dotace se spíše měly zůstat v komunální sféře, v komunální oblasti pro města, obce a do průmyslu ty dotace vůbec nepouštět? Myslím si, že by tak mělo být, že ty dotace by měly být především zaměřený na to, co pomáhá prostě všem. Protože jestli my tady nemáme pořád, já nevím, čistírny odpadních vod všude, tak tím netrpíme jenom my, tím trpí ta Evropa, protože ať už ty vody, které se od nás dostávají tam, nebo ať je to ovzduší a všechny další věci to podobného typu, tak to jsou dotace správný. No v tom průmyslu si myslím, že zrovna tohle by být nemuselo, anebo by to mělo být nějakým způsobem vymezený. Vážení diváci na kanálu Blue TV, v pořadu Český biznis je naším dnešním hostem pan inženýr Zdeněk Pelc. Pane Pelci, kdybyste na závěr měl říct všem lidem, kteří by také chtěli v životě něco dosáhnout, převážně asi mladším lidem, který uvažují o tom, že by vstoupil na dráhu podnikatele. Co byste jim doporučil do života? Jak se teda stát úspěšným podnikatelem? Jak opakovat třeba váš úspěšný biznis? Tak zcela určitě k úspěchu nevede jedna cesta. Pokud můžeme mluvit o mém úspěchu nebo pokud to takhle chcete označit, tak já bych řekl, že byla to tvrdá práce. Byl jsem tam denně 12-14 hodin. V začátku jsem spal v kanceláři, pak na ubytovně pro zedníky, protože jsem neměl auto na dojíždění. No, ale vydržel jsem to, přestál jsem to, taky jsem se naučil, že pokud chci něco vyhrát, tak o tom musím vědět víc než ostatní. To znamená, člověk musí se vzdělávat celý život a proto jsem taky, já nevím, v 49 letech se dal na studia v Harvardu na takový program Owner President Management. To bylo 3letý program, vždycky 6 týdnů v Bostonu a zbytek potom z domova. Tak to je další důležitá věc. Myslím si potom, že taky určitá poctivost v tom podnikání je nutná, poněvadž můžete někde něco vyšvindlovat nebo podfouknout, ale většinou to uděláte jednou nebo dvakrát a pokud vám nikdo nevěří. Jo. Tohle pro mě byl prostě zásadní fakt, když v roce 2007 investoři řekli exit. Za 9 let si vydělali u mě nebo u nás 14,5 násobek toho, co do toho dali. Tak přišli s tím, že za dobrý služby a tak dále, takže mi to prodají za nějaký peníze. Samozřejmě daleko větší, než za co to kupovali.
A já jsem tenkrát scháněl někoho, kdo by mi na to půjčil ty stovky milionů. No, uspěl jsem na konci u obchodní banky, který jsem do dneška za to vděčnej. Jsem jejich klientem a jejich klientem zůstanu na pořád. To bylo důležitý rozhodnutí, takový bod zvratu, poněvadž dluhy musíte splácet. Já jsem měl před sebou tu alternativu, tak zadlužit se a podnik. To, protože jinak než přes dividendy ty peníze z něj nedostanete. A když vyplácíte hodně na dividendy, máte málo peněz na investice, tak já jsem měl na vybranou buď víc peněz podniku, větší rozvoj podniku, anebo míň peněz podniku. Já se dostanu, řekněme, do pozice toho majitele a z hlediska dlouhodobého je to jistota, protože my jsme u nás se ty majiteli měnili. Američani byli skvělí, ale to, co bylo předtím, to byla hrůza. Jo, takže na konci jsem si řekl, že nejenom pro mě, ale i ten podnik bude lepší, když bude mít prostě i za cenu nějakého omezení v průběhu 3-4 let svého stálého majitele. Vlastníka, no. Takže říkal jste, je to o tom nikdy nekončící proces vzdělávání, pořád by měl člověk studovat, nebát se tvrdé práce, dát do toho těch 10, 12, možná ještě více hodin denně a nebát se přijmout to zásadní strategické rozhodnutí, prostě odrazit se a skočit prostě a jít do toho, prostě nehledat překážky, jak to nejde, ale dát si sám v sobě ten cíl a odvahu. Ještě bych dodal jeden bod, to si myslím, že je moje silná stránka v tom podnikání. Já jsem se nikdy nebál obklopit jako šikovnýma, chytrejma, poctivejma lidma. Jo, to, co nesnáším, jsou blbci kolem mě. Tak tohle dneska je taky velká výhoda, protože, a je to správně, ty chytrý lidi se mají prosazovat a proto taky já to neberu tu firmu jako rodinnou firmu, ale prostě jako firmu, kterou řídí management. Vážení diváci, na kanálu Blue TV v pořadu Český biznis byl naším dnešním hostem pan inženýr Zdeněk Pelc. Pokud byste chtěli mu položit nějakou další otázku, použijte prosím složku komentáře, zeptejte se. Pokud byste chtěli hledat dobré a perspektivní zaměstnání, tak já myslím, že jste slyšeli, že pracovitých a zodpovědných lidí je málo a český průmysl je potřebuje. Takže určitě využijte té příležitosti a pokud ve vašem okolí je dobrá, zdravá česká firma, zkuste se ucházet o práci právě tam. Přeju vám všem krásný den a našemu hostovi přeju hodně úspěchů. Děkuji za pozvání a naschledanou. Naschledanou všem.